Dobrý den. Tak já jsem vystudovala architekturu a pořád ještě věřím, že se tím jednou budu živit. Ale momentálně se živím tímhle. Jmenuje se to slacklining a jak už bylo řečeno, je to vlastně takový moderní provazochodectví. Dostala jsem se k tomu v roce 2008, kdy jsem to vyzkoušela na takovém lezeckém výletu a vůbec mi to nešlo. Byla jsem tak nešikovná, že jsem za celý den nepřešla tu lajnu. A řekla jsem si, že v těle nemám balanc a že je to pěkná blbost a že to v životě dělat nebudu. Jenže pak jsem potkala tohohle kluka a zamilovala jsem se do něj. A tak jsem si řekla, protože to byl slackliner, že tomuhle sportu dám šanci. A řekla jsem si, že to zkusím měsíc, jestli mě ten sport zaujme nebo ne. A kdyby mě nezaujal, tak bych asi tohohle kluka nikdy nezačala balit. Ale samozřejmě znáte to, když máte takovouhle motivaci, tak vás zaujme úplně cokoliv. Takže za měsíc už jsem byla na své první highline. V té době jsem měla přejitou asi takovou vzdálenost, jako byla ta highline. A já jsem věděla, že ji pravděpodobně nepřejdu a že pravděpodobně spadnu. Ale přesto, když jsem se tam dostala, tak jsem se odšoupala, postavila jsem se, udělala jsem jeden krok a pak jsem spadla. Ale ten jeden krok byl úplně neuvěřitelný. Můžu říct, že to byl krok, který změnil můj život, protože v tu chvíli jsem stála v tom vzduchu, v tom prostoru a byla jsem tam svýma vlastníma silama. A ten jeden krok mi dal ohromnou energii do toho, abych pak prošla celýma začátkama highliningu, protože každý, kdo si tím někdy prošel, tak ví, že je to hodně o tom potkat se sám se sebou. Vyjde tam na povrch všechno, co máte v sobě pěkný, i všechno, co máte v sobě ne zase až tak pěkný. Je to hodně o tom, že padáte, máte modřiny úplně všude, ale po půl roce takový dřiny jsem vlastně se dostala do stavu, kdy jsem začala chodit po highlinách. A tady ten sport mi úplně učaroval. Miluju celý ten proces. Od začátku, kdy si vyhlídnu lineu, jdeme ji tam napnout, lezeme po skalách, dostáváme se tam až po moment, kdy chodíme a pak to sundáváme. Vlastně celý je to jako takový velký komplexní sport. A ty slackliny mě dostaly na různý místa. A nejen, že mě na ty místa dostaly. Kvůli slacklinám tam určitou dobu musíte zůstat a vlastně tam kousek sebe necháte. Ale zároveň si kousek toho místa odnesete sebou domů. Podle mě je highlining kombinace týmového a individuálního sportu. Protože tu slacklineu tu si většinou nenapnete sami. Musíte mít na to tým a v tom týmu si musíte věřit vlastně na život a na smrt, protože ne vždycky se můžete dostat na obě strany toho kotvení, takže vždycky děláte jenom jednu stranu a životy vašich kámošů jsou ve vašich rukách a to samé platí pro ně. Ale zároveň potom na té slackline jste sami a všechno, co tam zažijete, je jenom na vás. V roce 2012 jsem přešla evropský rekord. Bylo to proto, že mě slacklining strašně začal bavit a dělala jsem ho pořád. Každý víkend jsem jezdila na highliny a každou volnou chvilku jsem chodila po lineách, i když byla zima, i když bylo hnusně a pršelo. A ten evropský rekord jsem přešla vlastně omylem, já jsem to nejdřív vůbec nevěděla, že jsem ho přešla. Ale dost mě to překvapilo, protože do té doby jsem v něčem byla nejlepší asi jenom v okresním kole recitační soutěže. A najednou jsem byla v něčem nejlepší v Evropě. A musím říct, že do té doby jsem si myslela, že jsem dost v pohodě. Ale tady tohle se mnou zamávalo. A já jsem nedokázala svoji motivaci udržet v té pozitivní vlně. Nedokázala jsem soutěžit s ostatníma, ale zároveň jim to přát. Já jsem najednou těm ostatním holkám, kterým se začínalo třeba dařit, začínala závidět. A vlastně jsem jim ty jejich úspěchy nepřála. A úplně nejhorší to bylo, když jsme byli někde na nějakých mezinárodních meetingzích a setkáních, tak tam jsem to viděla v přímém přenosu. Viděla jsem tu holku, jak jde na lineu, jak se jí to daří. A já jsem tam stála, koukala jsem na ní a vlastně jsem si vnitřně přála, aby spadla. A zároveň mi bylo úplně blbě z toho, co jako se to ve mně děje. Takže první, co jsem začala dělat, že jsem z těch míst a v těch chvílích, kdy jsem tohle viděla, jsem odcházela a říkala jsem si, to vůbec není moje věc, to je věc jenom té holky, její lajna, její prostě výkon. Ale to nebylo ono. Tak jsem si říkala, jak to sakra změnit.
uvědomila jsem si, že vlastně ve chvíli, kdy jsem přešla ten evropský rekord, tak se stala taková věc, že já jsem svoji hodnotu osobní svázala se svým úspěchem. V tu chvíli to bylo perfektní, protože v tu chvíli jsem byla úspěšná a byla jsem strašně hodnotná. A teď s odstupem času musím říct, že jsem vlastně se cítila hodnotnější než ostatní lidi. A samozřejmě tohle bylo vykoupený chvílema, kdy jsem byla neúspěšná a kdy jsem se cítila bezcenná. A když jsem o tom přemýšlela, tak jsem si říkala, OK, tak tohle musím změnit ve chvíli, kdy se cítím dobře, ve chvíli, kdy jsem úspěšná, z toho můžu mít radost, ale nesmím si připadat hodnotnější než ostatní. Tady ten proces, než se mi to podařilo uvést jako plně do chodu, plně do mýho života, trval 2 roky. Ze začátku jsem třeba to dokázala jenom v jedné situaci z 10 a v 9 jsem prostě jela podle těch starých jako kolejí. Ale postupem času jsem to takhle změnila. A potom v roce 2014 jsem přešla ještě jeden evropský rekord, ale v tu dobu už to se mnou nijak nezamávalo. A dokonce se mnou nijak nezamávalo ani to, že pak přišly další holky. A teď momentálně je ten evropský rekord překonaný asi 4násobně. A já mám z toho upřímnou radost. Tak a tohle je Lost Arrow Spire. To je vůbec první skalní highliner na světě. A my jsme měli to štěstí, že jsme se tam dostali. Byl to náš velký výlet do Ameriky, já jsem si na něj rok vydělávala při studiích a potom jsem si udělala na výšce takový semestr v Americe. Nebyl to Erasmus, protože na Erasmus jsem se 2krát nedostala, byl to prostě výlet. A 2,5 měsíce jsme tam jenom lezli a chodili po lajnách. Bylo skvělé, že za tu dobu jsem úplně zapomněla, že existuje e-mail, že existuje telefon. Dokonce jsem ani nevěděla, co je za datum a vůbec jsem nevěděla, co je za čas. A na konci tohoto celého výletu jsme přijeli do Joshua Tree a já už jsem v té době byla úplně přesycená těch sportovních výkonů. A začínala zima, byl začátek prosince, stmívalo se 5 hodin, v 7 jsme chodili spát, protože to je poušť a je tam hrozná zima, takže od 5 do 7 je vám strašná zima a pak si rychle jdete lehnout. Spala jsem do 7, takže 12 hodin denně. A pak jsem vstala a každý východ slunce a každý západ slunce jsem chodila do pouště a tam jsem takovým primitivním způsobem meditovala. Vlastně moje meditace byla jenom, že jsem si někam sedla, nebo že jsem někde chodila a na nic jsem nemyslela. A v těchto chvílích ke mně začaly přicházet takové myšlenky nebo věci. A já je asi nemůžu říkat doslov, protože by zněly hrozně banálně, ale týkalo se to neomezených možností tohohle světa. Toho, že pokud chcete, tak můžete dělat cokoliv. Cokoliv, co není proti nikomu jinému, cokoliv, co není proti vám. Cokoliv, co tak nějak jakoby s váma vnitřně rezonuje. A pro mě ta věc jsou slackliny. To, proč mě tolik ty slackliny nadchly, je důvod, že se tam učím přítomnému okamžiku. Ze začátku to jde hrozně snadno, když začínáte s highlinama, tak prostě to bez přítomnosti nejde. Už když přicházíte k lině a navazujete si úzel, tak přestanete úplně na všechno myslet. Vaše mysl se jakoby vypne, úplně se zúží do takové úzké štěrbiny a vy vnímáte jenom to, co právě děláte. Přítomný okamžik, to není jeden krok. Přítomný okamžik je to, že cítíte, že vaše noha pomalu se dotýká té liny. Přítomný okamžik to není nádech. Přítomný okamžik je to, že cítíte, že vzduch prochází vaším nosem a cítíte jeho vůni. A postupem času si na tohle trochu zvyknete. Už pro vás highliny nejsou taková výzva. Pak začíná taková druhá zajímavá věc a to, že většinou nemusíte se takhle strašně moc soustředit. Soustředíte se víc, soustředíte se na 80%. Ale pak přijde moment, kdy se vám to rozklepe a vy v tu chvíli se musíte vnitřně rozhodnout, že chcete udělat krok, že chcete udělat ještě jeden krok. Uděláte ho a ono se to klepe znovu a musíte se znovu rozhodnout, že chcete udělat ještě krok. A takhle to chvíli je. Chvíli jste prostě v totálním pekle, kdy jste třeba ve třetině lajny, máte před sebou 2/3 lajny, vůbec nevíte, jestli to takhle doklepete až do konce. Ale nesmíte myslet na konec, nesmíte myslet na to, co máte za sebou, myslíte jenom na ten jeden krok. Ještě chci jednou udělat krok. A často právě přeskakuju z takového jakoby jemného vnímání skutečnosti do takového právě pekla, co tam prožívám.
Ale úplně nejlepší zážitky jsou, když zapomenu na tohle a když do té chvíle investuju všechno. Kdy zapomenu na to, že možná pak už nevylezu z odsedky, když spadnu. Možná, že už nedojdu do konce lajny. Ale já do toho kroku dám všechno, veškerou svoji vnitřní sílu, veškeré svoje fyzické síly. A potom, to je hrozně zajímavé, když do toho dám všechno, tak mi vůbec nevadí, že jsem spadla. I když nakonec lajny nedojdu a spadnu prostě v půlce, tak stejně přijde ohromná radost a přijde ohromný příval energie. A přestože jsem tohle zažila, tak vlastně na Highlandách teď nebojuju s tím, že bych se bála výšek. Bojuju s tím, že se bojím takhle odevzdat. Tak z Ameriky jsem se vrátila úplně nabitá a s takovou jako svobodou v duši a začala jsem dělat diplomku. A k tomu, že jsem začala dělat diplomku, tak jsem pracovala na poloviční úvazek v úplně úžasném studiu a abych toho neměla málo, tak jsem začala organizovat expedici na Island. Ten šílený půlrok vyvrcholil týdnem, kdy jsem v úterý udělala státnice, od středy do pátku jsem dokončovala v práci projekt a v sobotu jsem naprosto vyčerpaná odjela na expedici, kterou jsem tak dlouho připravovala. A v pátek večer, nebo spíš v noci, když jsem pořád ještě byla v práci a neměla jsem zbaleno, tak za mnou přijel Květ, ten kluk, co jste viděli na začátku mojí prezentace, a říkal mi, že možná bych měla zapřemýšlet nad tím, jestli nechci změnit svůj život, jestli nechci se živit jenom slackliningem. Že možná je to tak, že ve mně roste strom a že já jsem teď v bodě, kdy se musím rozhodnout, že mu buď začnu přištipovat větve a dodávat mu mý vláhy a na konci života budu mít bonzaj, anebo zkusím rozbít ten skleník toho normálního života a zjistím, jestli ten strom obstojí na normálním větru. A já jsem odjela na Island a samozřejmě, když jsem o tom přemýšlela, bonzaj strom, tak jsem si říkala, že budu muset odejít z práce a zkusit se živit jenom slackliningem. Hrozně dobře jsem si to vymyslela, že do konce roku budu v práci, našetřím si nějaké peníze a od nového roku začnu být slacklinerka. No, ten plán nevyšel, protože jsem se vrátila z Islandu a vydržela jsem v práci 3 dny. A pak jsem šla za svým šéfem a říkala jsem mu, že budu muset odejít, že se budu muset živit slackliningem. A můj skvělý šéf, to fakt byla super práce, to nebylo, že bych tam trpěla, mě to tam hrozně bavilo a měla jsem skvělý kolegy a skvělýho šéfa, byla jsem dobře zaplacena. A můj šéf mi na to řekl, jo, já ti rozumím a fandím ti. Takže jsem odešla z práce a neměla jsem vůbec žádný plán. Neměla jsem průzkum trhu, neměla jsem zjištěný, jak se dělají webové stránky, úplně prostě totální flow. No a začala jsem dělat přednášky, začala jsem dělat pro cirkus a učila jsem slackliny. A pohybovala jsem se mezi tím, že jsem měla totální euforii z toho, co dělám, a tím, že jsem měla hrozný strach, že se neuživím. A pak jsem takhle spadla, no já jsem tam skočila schválně. To je součástí lezení a takhle se leze na pískovcích v Čechách. A prostě mě ten skok strašně lákal, strašně jsem ho chtěla skočit. A 20 minut jsem se tam rozmýšlela, jestli ho mám skočit nebo ne. A v těch 20 minutách byla i úplně jako klidná chvíle, kdy jsem si říkala, OK, tak jestli tam nemám jít, tak ať to teď cítím. Nic jsem necítila, takže buď jsem byla otupila, a nebo se to mělo stát. Takže já jsem skočila jsem strašně moc, protože jsem se tam na té druhé straně rozmázla. A s tím zraněním teda jako vleklo se to díl, než jsem čekala, byla jsem na jedné operaci a říkala jsem si, OK, tak to už je asi chvíle, kdy prostě jsem si užila rok jako slacklinerka a teď bych měla zase zpátky začít dělat architekturu. Zase to nevyšlo, protože vlastně 2 dny předtím, než jsem se šla domluvit, kdy nastupuju, tak jsem se potkala s klukem, z kterého se vyklubal můj investor tohoto nového projektu, Slackline Akademie. A ten investor mi nedal pampiliony, ale dal mi odvahu a má zkušenosti a dal do toho nějaké svoje peníze. A já jsem hrozně ráda, že ho mám, protože je to člověk, který mě podporuje a který vlastně není v tom projektu přímo, ale sleduje ho trošku zpovzdálí a je pro mě strašně důležitý. A Slackline Akademie je projekt, kdy vlastně vytvářím takovou školu na učení slackline,
Tady na Slovensku to není zase až tak populární, ale v Čechách jsou slackliny už docela dost populární. A někdy v květnu jsem se zranila znovu a teď mě čeká operace kolene, za 2 týdny jdu na to. A po té operaci budu se tak 6 až 9 měsíců vracet zpátky. A mě až překvapuje, jak moc jsem v pohodě, protože nějak tak jsem teď ve svém životě na místě, kde mám být a dělám, co mám dělat. A v tu chvíli nějaká operace kolene a to, že prostě 6 měsíců nebudu moc cvičit, nebo 9 měsíců, nebo možná rok, to nevím, tak není vůbec žádná překážka, protože prostě vím, že mě to někam furt dál vede, furt dál žene. No a můj teďkom takový jako osobní projekt je, že vymýšlím, co dalšího se na té slacklině dá dělat, když jste právě raněný. Takže budu se těšit na vás venku, můžete si to tam přijít vyzkoušet. Není to teda úplně ideální, je to pro takový odvážnější, je to trochu vejš. Ale určitě to zvládneme. Děkuju moc za pozornost.